Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Krásný, příjemný, dobrý večer, milí posluchači. Naladili jste si Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině a od mikrofonu vás v tuto chvíli tento pravidelný čas zdraví Vítek. Daniel Hůlka je hercem, ale hlavně muzikálovým a operním zpěvákem. Je známým hlavně svými rolemi v muzikálech, jako jsou Drákula nebo Hrabě Monte Cristo. Věnuje se i solové tvorbě v oblasti populární i klasické hudby. Na své dno si sáhl hned dvakrát v životě. Poprvé, když mu v jeho 21 letech zemřel táta, a podruhé, když 3 týdny proležel na jednoce intenzivní péče s nemocnou slinivkou. Ovšem dnes se Danovi život obrátil na ruby, v tom dobrém, když si vzal Barboru Kliment Hulkovou, která mu porodila dceru Rozárku. Jsme konzervativní heterosexuální demokrati, rodina je základ státu, řekl Daniel Hůlka po svatbě. A právě Daniela Hůlku tu vítám u nás na Svobodném vysílači. Dane, vítejte, hezký večer. Děkuju, hezký večer. Dan Hůlka v 51 letech a Dan Hůlka ve starých dobrých 90, na které se všichni pamatujeme, před 25 lety. Je mezi vaším současným a minulým vydáním hodně velký rozdíl? Cítíte se jako usedlý padesátník teď? No, tak to asi ne, ale tak samozřejmě vzhledem k tomu, že mám 2letou dcerku a jsem ženatý, takže mám rodinu, což jsem dřív neměl, tak samozřejmě rozhodně se dá říct, že jsem usedlejší než v těch 90. letech. To vás trošku skrotilo, jo, ta rodina? To ani ne, to bych tak vůbec nenazýval, to by pak vypadalo, že mám zlou manželku. To vůbec ne, ale samozřejmě prostě, když na člověka doma čeká milující prostě děťátko, milující manželka, tak je to jiný, no, než když tam nikdo na něj nečeká. Člověk má přehodnocené určité hodnoty v rámci života, posune se trošku výš v té etapě. Má se kam vracet hlavně. To přesně je tak. Nemít dům, tak. Ale mít svůj domov. Ano, to je, ano. To je velmi důležité. Ano. Začneme ale od začátku vašeho života, ne úplně od narození, protože to jsme začali od vaší dcery Rozárky od 2 let, ale takhle brzo u vás začínat nebudeme, my začneme trošku později. Vy jste se učil hrát na flétnu, na klarinet, ale také na klavír, hrajete také na kytaru. Proč jste všechny tyto nástroje pověsil na hřebík a začal jste zpívat? Řekl vám někdo, hele Dane, ty perfektně báječně zpíváš, zkus to, nebo jste začal zpívat sám? No, tak já jsem kdysi dávno, to jsem byl opravdu malý, bylo mi asi 8 let, jsem chodil na ten klarinet a na tu flétnu a je pravda, že tehdy mi pan profesor Bridgeschneider, který mě učil na klarinet, říkal, že bych měl zpívat. Ty chtěl kulantně říct, že na ten klarinet nic moc. Jo? Asi pravděpodobně, no, protože vždycky, když jsem něco neuměl, tak jsem mu to dospívával, tak asi prostě z tohoto získal ten dojem a já jsem potom v 18 letech nebo v 19, když jsem skončil s vrcholovým sportem ze zdravotních důvodů, tak jsme si s kamarádama založili kapelu a já jsem v tu chvíli se rozhodl, že se teda prostě budu hudebně vzdělávat a že se budu učit zpívat. Tak jsem tehdy panu profesoru Bridgeschneiderovi zavolal, že teda po 10 letech jsem si rozmyslel to, co on mi říkal, že mám zpívat. No a on tehdy nehnul ani brvou a spojil mě s panem profesorem Zdeňkem Jankovským, tehdejším solistou Opery Národního divadla, ke kterému jsem pak nějakou dobu chodil soukromně a pak jsem u něj ve třídě vystudoval státní konzervatoř operní zpěv. Vzpomenete si na vaše vůbec první veřejné vystoupení, kde jste zpíval? Nemyslím ani tak třeba na profesionální dráze s kapelkou, ale třeba ještě v pubertě, kde jste zpíval třeba i před kapelou, nebo to vůbec? No, tak jakože pamatuju si, že asi první moje různý vystoupení nebo zpívání s kytarou bylo na dětských táborech, na který jsem jezdil, potom na vodě, kam jsem jezdil. A na vodě už to teda, když to už jsem byl dospělý, takže to bylo spíš po hospodách takový to zpívání. A první vystoupení, za který jsem dostal peníze, to si pamatuju do dneška, to bylo s panem profesorem Šulcem, který bohužel už nežije a dělal každý rok Mladý Boleslavy rybovu českou mši vánoční. Tak to byl tehdy můj první, to bylo moje první vystoupení za peníze, dostal jsem za to 350 korun.
Vy lyžujete taky, že jo? Takže jste na školních lyžařských zájezdech vždycky po večerech oslňoval holky zpěvem s kytarou. Jo, jo, přesně tak. Předkvůli tomu jsem se vlastně na tu kytaru naučil hrát. To je docela ideální kombinace, protože většinou nešikové, kterým lyžování moc nejde, tak to doháněli právě večer tou kytarou. Vy jste uměl obě kombinace, vy jste uměl lyžovat zároveň hrát na kytaru, tak to je docela ideální. No, bylo to ideální. Já lyžuju od 3 let, protože jsem měl oba rodiče lyžařskými instruktory a můj starý byl dokonce ředitel lyžařské školy, takže jsem opravdu stál na lyžích už jako 3letý dítě. Lidi se učí ve 3 letech teprve chodit. No, ale u té kytary je to jako fajn, prostě samozřejmě toho kytaristu a zpěváka ty holky všechny hrozně obdivujou, ale často se stane, že prostě zpěvák hraje na kytaru a zpívá a mezi tím si ty ostatní ty holky všechny rozebrali, že jo, takže vždycky to... Takže větší romantika u kytary než na svazích. Vždycky to produktivní nebylo, ale nestěžuju si, neměl jsem nouzi. A taková fronta na vleku, to je přece hrozně romantický, ne? Jo, tak... Všichni předbíhají, držte se hulky, ten bude vždycky jako první. Vy jste dané hudební rodina, zpívala se u vás doma, nebo vás doma ukřikovali, dělej něco pořádného, inženýra nebo právníka, každý rodič chce, aby... No, rodiče ze mě chtěli mít stavebního inženýra, což bohužel v mém případě vůbec nepřicházelo v úvahu, protože já jsem naprostej technický antitalent, takže jsem strávil sice rok na stavební průmyslovce, ale pak jsem musel přejít na gymnázium a pak po gymnáziu jsem šel na konzervatoř, protože na té stavební průmyslovce se ukázalo, že opravdu ze mě jako technik nebude. Nemáte na to buňky, ale nemám. Kecat do toho lidově řečeno můžete, protože vy vlastně představujete dům v Ivanech, kde po vašem dědovi, který stavil váš děda, tak vy ho představujete, takže mluvit jim do toho můžete jako stavební technik nedostudovaný. No, radši ne. Máte jenom představu a tu zhamotní někdo jiný. Ano, ano. Lze nějak u dítěte poznat, zde má skutečně talent a dotáhne to do koncertních sálů, a kdy se to třeba poznalo u vás? To já vůbec nevím, to vůbec nemám ponětí. Hlavně já jsem až do těch 18-19 let vůbec o muzice nepřemýšlel, protože jsem hrál volejbal a byl jsem vrcholový sportovec a byl jsem přesvědčený, že budu celý život se věnovat tomu volejbalu, jenže pak mi to zdraví překazilo, takže vlastně díky tomu jsem se potom obrátil k té muzice. Vy jste řekl, že jste si s kamarádem tehdy založili kapelu, začal jste hrát na kytaru a zpívat. Myslíte, že kdybyste dál vrcholově dělal volejbal do 18 let, když jste musel skončit, takže by vás osud nezaval na plzeňskou konzervatoř k profesoru Zdeňku Jankovskému? Byla to taková vaše volba z nouze, řekněme, nemůžu pořádně sportovat, tak jdu aspoň na tu konzervatoř, anebo byste tam šel i tak? No, určitě to nebyla volba z nouze, protože já jsem se jako, i když jsem dělal ten volejbal, tak jsem zpíval furt, ale jenom opravím, nebyla to plzeňská konzervatoř, ale pražská konzervatoř. To je zvláštní, protože já jsem čerpal z Wikipedie, tam píšou plzeňská, takže se tam budu muset opravit. Ona Wikipedie často se plete. Hlavně tady u vás. Ale ve vašich 21 letech, 21 letech jste si poprvé sáhl na své dno, jak se říká, protože vám zemřel táta. Jak jste prožíval tak velkou tragédii? Přišlo to asi velmi nečekaně, že? Nepřišlo to nečekaně, protože táta byl dlouhou dobu nemocný, ale připravený na to člověk samozřejmě nemůže být nikdy. A bylo to prostě hrozný, jako, protože já jsem tátu fakt hodně miloval a nes jsem to hodně těžko tehdy v těch 21. Vy jste se původně věnoval opernímu zpěvu. Spatřoval jste svou budoucnost jako operní pěvec, anebo co způsobilo, že jste se začal přeorientovávat i na popový muzikálový zpěv? Byla pro vás opera příliš jaksi zkostnatělá? Přece jenom ten popík je víc vidět a víc slyšet v rádiích. Pro běžného člověka je to stravitelnější. Ne, to vůbec ne. Já jsem po konzervatoři byl v angažmá v Městském divadle v Ústí nad Labem v opeře a musím říct, že mi tam bylo velmi dobře, bylo to skvělý období mého života a vlastně to, že jsem se dostal k muzikálu, byla úplná náhoda, protože jsem dostal pozvánku na konkurs do muzikálu Drákula. Vy jste nepřihlásili, jste dostal pozvánku dokonce, tam se většinou přihlašují. Já jsem se vůbec nepřihlásil, protože jsem vůbec nechtěl vlastně a dostal jsem těch pozvánek několik a omluvil jsem se vždycky, protože jsem
protože jsem vlastně jako neměl proč, že mi opravdu v té opeře bylo dobře, ale potom mě přesvědčilo to, že já jsem chtěl hrozně pracovat s panem režisérem Bednárikem. Chtěl jsem s ním sice pracovat v opeře, ale tady se naskytla možnost s ním pracovat v muzikálu a vlastně rozhodl to Lubo Fritz, což byl můj kamarád a spolužák z AMU, a ten dělal panu režisérovi Bednárikovi asistenta režie tehdy u Drákuly a ten za mnou přijel do Ústí, přivez mi noty, přivez mi scénář a řekl mi, že všechny konkurzy už proběhly, ale že nemají hlavní postavu a že Beďo mě moc prosí, jestli bych nepřijel na dodatečný konkurs. Takže v tuhle tu chvíli samozřejmě, když se takhle do toho zaangažoval sám režisér Bednárik, tak jsem se na to připravil a na ten konkurs jsem šel. No a Karlovi Svobodovi jsem se líbil, Richardovi Hesovi taky, všem autorům, Zdeňkovi Borovcovi a hlavně panu Děsrovi Bednárikovi taky a tím vlastně se stalo, že jsem potom začal zkoušet muzikál Drákula a to mě, tak se dá se říct, odklonilo od té opery na nějaký čas, ale ne úplně, já jsem i v průběhu těch let, dokonce jsem byl jednu sezónu v angažmá v Národním divadle jako solista opery a nikdy jsem od té vážní hudby úplně neodešel. No a hlavně teď v aktuální době prostě je to tak, že se do té opery zase vracím zpátky, protože jsem našel výborného profesora, pana profesora Vladimíra Chmela, který byl 5 nebo 6 sezon v angažmá v Metropolitní opeře v New Yorku jako solista opery, což je asi nejvíc, co může operní pěvec dosáhnout ve světě a díky němu prostě teď spolu už přes rok pracujeme, tak se mi opravdu ten návrat do opery začal dařit a teď jsme už rozjeli koncerty, které se jmenují Belcanto v opeře a muzikálu a plus já už si připravuju některé role celý, protože už přišly nabídky z některých operních divadel, ale zatím není nic napevno dohodnutý, takže nemůžu říct nic konkrétně. Jasně. Takže Drákula vám v 95. roce přestal pít krev a začal jste se tady angažovat i v muzikálu. Ono totiž muzikál je mezi operními umělci vnímaný jako dost pokleslý žánr. Já si myslím, že muzikál jako pokleslý žánr vnímají jenom ty lidi, který muzikál, ty myslím dobrý muzikál neznají, protože když si zajdete na muzikál třeba v Londýně, na nějaký ten klasický, na Bídníky nebo na Fantoma opery nebo na Miss Saigon, tak to je prostě vlastně hudební drama srovnatelný s operou, akorát, že jsou tam použitý moderní prostředky, což je vlastně jediný ten rozdíl mezi těma dvěma divadelníma disciplínama a když se má dělat muzikál opravdu dobře, tak myslím, že je skoro stejně náročný jako opera. Myslíte si, že je dobré mít nějaký vzor, ze kterého budete vycházet při vlastní tvorbě, nebo je lepší si vzít od každého něco a snažit se být co nejvíce originální? O co mě jde? Totiž určitý interpreti mají vlastní osobitý styl, takže je pro jejich následovníky jednodušší naskočit na tu vlnu, ale vytvořit si, vybojovat si vlastní osobnost, to už je těžší oříšek. Nějak prorazit. Tak čemu jste vydával přednost, nebo dáváte? Vy už jste vyprofilovaný teď, ale v těch vašich začátcích. Tak já jsem vůbec nikdy o tom nějak takhle nepřemýšlel. Já jsem vždycky chtěl zpívat, chtěl jsem hrát divadlo a tomu jsem se věnoval. Jako jestli budu se snažit, no rozhodně jsem teda nikdy nikoho nenapodoboval, ale zase si myslím, že není špatný mít vzory jako třeba kvalitní zpěváky. Na tom myslím, nic špatného není. Vy jste tehdy zazářili jako muzikálová hvězda. Je to tak, že když člověka obsadí do nějaké podobné významné role, tak naskočíte do toho jedoucího vlaku a potom ty nabídky musíte spíš odmítat, než přijímat, tolik jich najednou začne být. No je to tak jenom v případě, že ten projekt, do kterého nastoupíte, je úspěšný a že vy jste v něm dobrý a úspěšný, jinak to nefunguje. V červnu 97 vám vyšlo vaše první solové album, o rok později v roce 98 jste uskutečnil vaše první koncertní turné. Jak vzpomínáte na ty časy zlatých 90. No, vzpomínám na ně moc rád, protože to bylo velmi krásný období a tehdy vlastně ještě ta situace v Praze v tom muzikálovém světě byla úplně jiná, že jo, tehdy se hrály dva muzikály, hrál se Drákula a Ježíš. A
vlastně ty divadla obě dvě byly každý den vyprodaný a my jsme se mezi sebou kamarádili a bylo to opravdu takový krásný, až se dá říct, bezstarostný období. Hmm. Myslíte, že je lepší si sám složit texty, když tady hovoříme o vaší solové kariéře, ne o muzikálech teď. Myslíte, že je lepší si sám složit texty nebo sehnat textaře, který vám napíše text takzvaně na míru nebo i melodii na míru? To asi vyžaduje, že vás ten autor té melodie nebo toho textu musí znát velmi podrobně. No, tak samozřejmě někdy, ale se může stát, že vám může dobrý text napsat někdo, kdo vás vůbec nezná a hlavně jako to není o tom, že si vyberete, jestli si chcete psát sám texty nebo ne, ty texty buď umíte psát nebo neumíte, když je neumíte psát, protože to je disciplína velmi náročná a velmi citlivá, tak se do toho nemůžete pouštět, to byste se akorát uškodil. Vy máte konzervatoř. Chcete si třeba nějak upravovat, že se vám nelíbí třeba nějaké aranžma, třeba něčeho, co máte zpívat, nebo to neřešíte? No tak když se mi to nelíbí, tak to upraví ty, co to složili, že? To jsou prostě různý profese v té muzice, je prostě skladatel, je autor textu, je aranžér a je interpret, to jsou prostě různý profese a každá ta profese má svůj úkol. Takže vy do toho nemůžete mluvit z pozice, že byste to chtěl tak a tak. To prostě nejde. To vůbec ne. Já samozřejmě můžu mluvit. Vy jste profesionál hudební. Samozřejmě, to je úplně nesmysl, že bych jim do toho nemohl mluvit. Nebudu nikdy zpívat nic, co se mi nelíbí. Jako ten interpret rozhoduje, co bude zpívat a jak to bude, ale znovu opakuju, že není moje práce prostě ani aranžovat, ani psát texty. Samozřejmě, když se mi něco nelíbí, tak to tomu aranžérovi nebo tomu textaři řeknu. Pobavíme se o tom a udělá se to tak, aby se mi to líbilo. A co třeba klipy, choreografie? Myslíte si, že je to silná stránka písničky? Protože jsou jednak hudební televizní kanály, ale na druhou stranu ještě pořád platí takové to spojení písnička rovná se rádio, kde videoklip potřeba není. Tak jakou váhu přikládáte videoklipům třeba v písničkách? Je to potřeba vůbec, myslíte? No, v dřívější době byly klipy, si myslím, hodně potřeba, nebo byly naprosto nezbytný. Dnešní doba je taková, že vlastně gramofonový průmysl je díky internetu úplně v háji, že jo? To už to nefunguje tak, jak to fungovalo. Takže klip je dobrý, ale není to prostě bezpodmínečná nutnost. Když se podíváme na všechny muzikály, ve kterých jste účinkoval, tak je to pozoruhodné množství Drákula, Bídnici, Jekyll a Hyde, Hrabě Monte Cristo, Excalibur, Obraz Doriana Greje, Baron Prášil, Kat Midlář, Královna ze Sáby, Muž se železnou maskou, Sibyla, Maria Antoaneta. Jaká role byla pro vás nejnáročnější, co se týče pěveckého partu, anebo části náročné na paměť? Když třeba oprašujete nějakou roli, kterou jste hrál třeba před 10 lety, dá vám hodně práce si ji znovu namemorovat? Myslím, zpěv, texty, choreografii, všechno kolem role. No, samozřejmě, když se člověk jednou něco už naučí, tak se to potom, když se to vrací, ta inscenace, tak se to učí líp, než když je to něco novýho, protože to v té paměti samozřejmě zůstane. Ale a ještě k tomu k té první části otázky, nejnáročnější, asi z muzikálů pěvecky nejnáročnější, co jsem kdy zpíval, byl z českých Drákula a ze zahraničích Jekyll a Hyde. Proč? Kvůli hlasovému rozsahu nebo kvůli něčemu? No prostě je to náročný pěvecký part. My jsme zmínili také, že jste nejenom operním a popovým zpěvákem, ale také, že jste hercem, protože vy jste si v roce 1999 zahrál svou první filmovou roli Krále Brambase v pohádce Z pekla štěstí Zdeňka Trošky. Jaké to bylo pro zpěváka najednou stvárnit roli postavy ve filmu? Byla to pro vás hodně výrazná změna, nebo jste s tím popasoval celkem snadno? Bylo to úplně úžasný, protože Zdeněk Troška je výborný režisér a strašně fajn člověk, takže mi hrozně pomohl s tím, že věděl, že samozřejmě dělám něco takového poprvé a navíc jsem tam měl skvělý kolegy, který mi pomáhali. Jmenoval bych třeba pana Brabce, který opravdu mě dělal
hrál takovýho filmovýho prostě tátu. Byla tam se mnou Sabina Laurinová, která taky prostě jako zkušená herečka mi hodně pomohla, Míša Kuklová taky, prostě všichni ostatní, Lukáš a Culík. Bylo to hrozně, pro mě hrozně příjemný a všichni mě tehdy, co tam byli, tak všichni mi s tím strašně pomohli. My jsme tady Zdeňka trošku také měli u nás na Svobodném vysílači v rámci našeho vánočního speciálního vysílání, takže tímto třeba zdravíme, pokud nás někdy bude poslouchat tento pořad. Zdeňka trošku. Nicméně, vy jste v roce 2001, posuneme se trošku dál, se rozhodl odcestovat s partou přátel do Nepálu a do Indie. Proč zrovna tam, proč bylo vaším snem podívat se zrovna do těchto zemí, do těchto končin? No tak náš hlavní cíl tehdy té výpravy bylo přejítí Himalájí, jakože přechod hlavního himalajského masivu, který jsme původně chtěli uskutečnit z Nepálu do Tibetu. Tam vás nepustili. Ale já jsem tehdy nedostal od Číňanů povolení, nedostal jsem vízum do Tibetu, takže jsme nakonec ten přechod museli uskutečnit v Indii, takže jsme z Katmandu vlastně přes celý Nepál cestovali po zemi, což bylo úžasný, to byla prostě fakt parádní, sice ne nějak pohodlná, ale parádní cesta. Jsme cestovali až na sever Indie a tam jsme potom uskutečnili ten přechod toho hlavního himalajského masivu. Plánujete se tam někdy vrátit, znovu se tam podívat, nebo jedna zkušenost vám stačila? Určitě se tam plánuju vrátit, protože mi tam bylo hrozně dobře. Ale Bollywood nebudete zpívat, nebo že byste účinkoval v nějakém bollywoodovém seriálu třeba? To ne, to určitě ne, to myslím, že na to nemám talent. Čtvrtonové zpěv vám nesedí. Muzikálový a operní zpěvák, ale také herec Daniel Hůlka je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku, nikoli nějaký Bollywood, ale přímo Danovou písničku, třeba z Kata Mydláře, Já právo mám. To je taková pěkná písnička, která si myslím, že se sem hodí. A potom si zahrajeme třeba i Ráj od Vangelise. No, Ráj jsem. Ráj. A jedno slovo, já jsem pátral, jestli se to nejmenuje nějak delším způsobem. Ne, jmenuje se to Ráj. Ráj, tak to si zahrajeme potom, ale teď si zahrajeme Kata Mydláře, protože se tu bavíme o těch muzikálech, tak jdeme na to, po písničce pokračujeme. Hezký večer. Mikrofon vás zdraví Vítek. Muzikálový a operní zpěvák, ale také herec Daniel Hůlka je hostem u nás na Svobodném vysílači. Písnička nám dohrála, takže jsme tu zpátky na vlnách Svobodného vysílače a povídáme si o kariéře, o životě Dana Hůlky. Možná do Číny byste mohli jet, kdybyste zažádal teď, protože tam se jí Hůlkama, takže to by pro vás bylo jako dělané. No, já myslím, že se změnilo spousta věcí od té doby, takže si myslím, že bych teď už to vízum do Číny dostal. Možná k tomu přispěje i skutečnost, že jste kandidoval za SPO, Stranu práv zemanovců, v roce 2013, myslím, že v Hradci Králové, takže prezident Miloš Zeman má velmi pozitivní vztahy s Čínou, takže by se za vás i přimluvil třeba. No, to nevím, ale myslím, že by to teď nebylo ani už potřeba, že tam, že jako ta situace je uvolněnější, než byla tehdy v tom roce 2001. Vy jste ale navštívili různé kouty světa, možná také právě proto jste si vzal Báru Klimentovou Hůlkovou, která je sama průvodkyní, k ní se potom ještě dostaneme, ale jaká část světa vám nejvíce přirostla k srdci, kde to na vás nejvíce zapůsobilo? Tak já vás jenom napřed opravím, Bára se jmenuje Klementová. Klementová, tak aby se tchán na mě nezlobil. A jinak mě asi opravdu nejlíp bylo v Ázii, v podstatě kdekoliv v Ázii, kde jsem byl, mi bylo dobře. A pak mi bylo strašně dobře, když jsem byl ve Střední Americe, cestovali jsme pod Střední Americe a tam se mi nejvíc líbilo v Panamě, tam to bylo úplně ráj na zemi. Ono to je stejně zvláštní takové, že lidé v chudé části světa, v třetích zemích takzvaných. Tak, pardon, jenom co opravdu, ne v Panamě, v Guatemala, jasně. Tak lidé v třetích zemích, v takové té chudší části světa, tak tam jsou většinou šťastnější než my, kteří jsme zatížení všemi různými hypotékami a dluhy a nevím čím vším. Tak tam jsou ti lidé šťastnější než lidé, kteří mají relativně větší blahobyt a komfort než právě lidé tam. To je takové docela zvláštní, že? Já si myslím, že to není zvláštní, že prostě tam ty lidi žijou víc v souladu s přírodou a hlavně víc spolu ty lidi, že jo, my už jsme tady tak přetechnizovaný, že místo toho, aby jsme se potkali, tak si píšeme maily a textovky a vlastně jsme už jako tak pohlcený tou technikou, že takový ten normální přirozený stav už ani neznáme, takový ten, jakože který já ještě pamatuju z dětství, kdy jsme na vesnici
prostě chodili ven furt a sousedi se mezi sebou kamarádili a chodili na návštěvy. Samozřejmě dneska zase taky lidi scházejí, taky k sobě chodí na návštěvy, ale je to všechno ovlivněné tím, že žijeme v době, která je jednak hrozně daná tím, že jsme ve stresu, protože prostě musíme pracovat, musíme vydělávat, aby jsme platili hypotéky, aby jsme platili daně, které zrovna u nás v republice jsou asi největší na světě, mám pocit, vždycky, že platím. Takže ta doba prostě samozřejmě nás tady hodně semílá a v tomhletom směru samozřejmě lidi, kteří žijou někde v horách, nemají sice takovýhle technický možnosti jako my, ale mají prostě k sobě blíž a mají blíž k té přírodě a tím podle mě jsou šťastnější. Možná proto váš dům stojí uprostřed lesa, že? Ano. Takže částečně jste si vysnil tu vaši možnost splynout s přírodou trošku víc než lidé, kteří žijí v nějakých velkých zastavěných aglomeracích. Vy jste také proležel na jaře 2012 3 týdny na jednotce intenzivní péče s nemocnou slinivkou. Jak to zvládáte dnes? Myslím, trávení, rajčata, papriky, další věci. Je to asi radikální změna, že? No, samozřejmě je. Hlavně po tom, co jsem z té nemocnice se dostal domů, tak jsem asi 2 roky držel takovou tu drsnou pankreatickou dietu. Strašný slovo. A ta dieta je teda taky strašná. To jako nemůžete v podstatě skoro nic, ale mě tehdy říkal můj pan doktor Pavel Dittl, že když to vydržím aspoň 2 roky tu dietu, tak potom prostě se to srovná a budu moct začít zkoušet jako i jíst normálně. A dneska jsem v situaci, kdy v podstatě jim skoro všechno, zrovna jmenoval papriku a rajčata, tak to nejím. To prostě slinivka nestráví, to nemůžu. Jasně. Nemůžu třeba smažený, ale jinak vlastně jim jako v podstatě skoro všechno. A třeba pivo, to můžete. Pivo můžu, ale nesmím to přehánět. Ale po vystoupení, nikdy před. No, tak samozřejmě, že před vystoupením pít je nesmysl, to prostě. To je ale že to byla součást toho vystoupení. No, jasně, to hledá. A zase, jako myslím si, že když si dá zpěvák před koncertem jedno pivo, tak se nic neděje. To jako není, že by se opil. Některý zpěváci pivo mají rádi, protože pivo je vitamín B12, který se říká, je to takzvaný hlasivkový vitamín, takže prostě myslím si, že jedno pivo před koncertem neuškodí. Pokud není příliš ledové, jak si nebo studené. To je jako koho, mě to třeba vůbec nevadí, když je studený pivo. Říká se, že umělci si před vystoupením rádi dávají 2 červeného, je to pravda? Nevím, jak kdo, podle mě, já jsem asi nikoho, kdo by si dával 2 červeného, neviděl. Ono, takováhle kritická situace, když člověk tráví v nemocnici tolik týdnů, je to tak 50-50, jestli vůbec přežije, tak změní asi dost zásadně pohled člověka na život. Prodělal jste něco podobného, když váš život tehdy na jaře 2012 visel skutečně na vlásku, přece jenom návštěva cizích exotických zemí, to je jedna věc, a potom i tento jaksi pobyt v nemocnici, to taky s člověkem dost zamává potom dál. No, tak samozřejmě, když člověk prostě opravdu neví, jestli přežije nebo nepřežije a je mu tak blbě, jak mi tehdy bylo, protože ten akutní zánět slinivky opravdu není žádná legrace a je člověku strašně špatně. A ještě prostě, když opravdu máte v podvědomí to, že nevíte, jestli to přežijete, tak samozřejmě, že to s tím smyšlením že příčkem hodnot a vůbec v celém postoji k životu to zahýbe, to je jasné. Vy jste měl, když přejdeme trošku dál, vy jste měl docela smůlu na manažery, protože vás podle vašich slov druhý váš manažer měl okrást o peníze na třetího, jste dokonce v roce 2012 podal trestní oznámení. Cože tak přitahujete podobné týpky, kteří vás chtěli odrbat? Jinak teda se dá říct, že mě okradli 3 manažeři, nebudu jmenovat prostě, ale bohužel prostě to bylo tak, že jsem vždycky uvěřil nějakému kamarádovi a špatně to dopadlo. No. A kolik vás uřízli, bylo to 100 000 miliony? No, to já nebudu přesně říkat, ale bylo to opravdu hodně. Ten třetí měl dokonce být informátorem policie, co jsem se dočetl ve výslechu, uvedl, že vás dokonce neznal, je to tak? No, tak já jsem u toho výslechu nebyl, ale takovýhle informace se ke mně donesly. No.
Podle bulvárních plátků jste ale dost zbohatl. V roce 2012 jste prohlásil, že jste byl tak dobře zajištěný, že kdybyste chtěl, tak nemusel byste už vůbec pracovat. Dokonce jste si koupil svou vysněnou plachetnici. Nepřitahuje třeba tohle? Ty vaše předchozí manažery, ale ten má prachy, tak se na ně nalepíme, uvidíme, jestli to něco kápne. Ne, tak takovýhle podvodníky, samozřejmě, ale tak takovýhle podvodníky přitahovalo ze začátku to, že já jsem prostě opravdu na konci těch 90. let byl hodně úspěšný a to samozřejmě tyhle ty lidi přitahuje, protože vidějí člověka, z kterého by si mohli udělat takzvaně dojnou krávu. Nebo dojného býka spíš. Nebo dojného býka, no. Vy jste dokonce, to jsem se u vás dočetl, vy jste dokonce kvůli nějaké rvačce přišel o přední zub, je to tak? Jo, jo, to se stalo, jednou jsem se... S kým jste se porval, prosím vás? A už ani nevím, ani jsem ho neznal jménem, ale bylo to v hospodě a ten pán se tehdy, on už je to docela dávno, si to tak mlžně pamatuju, ten pán tehdy byl zprostý na jednu moji kamarádku, což já prostě nemám rád, takže z toho vznikla nějaká strkanice. A já jsem přitom přišel o jeden zub, ale naštěstí. A on to odskákal víc než vy? Jo, odskákal. Tak to je taková už trošku satisfakce, že člověk se jenom s tím se asi špatně zpívá, zejména si kavky, asi ne. No, to jo, ale tak já jsem zrovna tyhle ty dva přední zuby měl vyražený už jako dítě, to mě tehdy vyrazil můj starší bratr, takže se vlastně jenom vyměnil prostě ten porcelánový zub, který tam už tehdy byl. Vy jste se v roce 2017 v Las Vegas oženil s Barou Clementovou, bych to správně řekl, Hulkovou. Kde jste se seznámili? No, my jsme se s Bárou seznámili vlastně přes naší společnou největší lásku a tou láskou je cestování. A tehdy Bára přišla na nějakou moji přednášku, kterou jsem měl s Mirkou Besrovou o cestování a tam jsme se potkali a začali jsme se scházet a takhle vlastně jsme se dali dohromady. No. Takže vážené dámy, máte smůlu, bohatý Drákula Dan už není na lovu. To už ne. Už dva roky. Vy tedy sice tvrdíte, že jste klasická heterosexuální konzervativní rodina, ale v Las Vegas vás oddali u takzvaného svatebního okénka přímo v autě. Ano. To ale dost konzervativní zase není na druhou stranu. No, tak to bylo z toho důvodu, že my ani já, ani baronka nemáme rádi ty velký svatební obřady, takže a máme rádi testování, takže jsme si tu svatbu udělali tak jako po našem, že jsme prostě odletěli do Vegas, tam jsme se takhle vzali u toho okýnka, pak jsme vyrazili na svatební cestu do Nevadské pouště, takže to bylo taková prostě svatba po našem, no. Proč myslíte, že navzdory tomu, že většina populace je heterosexuální, tak prvky jako konzervativní hodnoty, heterosexuální hodnoty se začínají vnímat jako cosi, co je outschool, co patří do starého železa a vlastně naprostá minorita homosexuálů, transsexuálů, různých dalších sálů by ráda určovala zbytku společnosti ten lifestyle, jak se mají chovat, co mají uznávat za nové hodnoty, pokrokové, progresivní hodnoty. Jak je možné, že tato menšina má tak obrovský velký vliv na většinovou společnost? Co myslíte? No, to, kdybych to věděl, jak je to možný, nebo kdybych to dokázal vysvětlit, tak bych asi prostě byl schopný zachránit celou Evropu, ale já si myslím, že je to prostě tím, že Evropani jsou opravdu strašně spohodlnělí a vlastně strašně rozmazlený tím, že dlouhou dobu žijou v nadbytku, takže... Už neví, co roupama. Už přesně tak, no, neví, co roupama, no, je to prostě ta dnešní doba opravdu v některých směrech je obrácená úplně na ruby a já některé ty věci vůbec nechápu prostě a nevím, proč to tam je, proč to tak je, samozřejmě existují různé konspirační teorie, prostě, které to vysvětlují, ale my nikdy nezjistíme prostě, kdo přesně je za tímhle tím podivným prostě hnutím. A zase nechci úplně se stavět proti homosexuálům, protože mám spoustu kamarádů gejů, kteří jsou naprosto v pohodě, jsou to naprosto normální lidi, nechodějí na průvody prostě polonahý, ne musí se nutně exhibovat a žijou prostě normální život a nikomu prostě nevnucují to, že
mají jinou orientaci a pak si myslím, že je to naprosto v pořádku. Stejně jako my heterosexuálové nevystavujeme na odiv naší heterosexualitu, tak proč by to měla dělat tato menšina? Že? Přesně tak a ty, kteří jsou prostě normální a kteří opravdu jako nejsou nějaký extrémisti nebo aktivisti, nebo já nevím, jak to nazvat, tak ty se fakt chovají úplně normálně a říkám, mám spoustu homosexuálních přátel a vycházím s nima naprosto v pohodě a vím, že jim tyhle ty exhibicionisti lezou na nervy stejně jako nám. Nevzniká ve společnosti určité klima strachu nebo obav, které tyto menšiny dokážou skvěle marketingově zmanažovat, uchopit, podporovat, rozvíjet, že se člověk skoro až bojí prohlásit, že podporuje konzervativní hodnoty, podporuje heterosexuální hodnoty a nesouhlasí s různými homo a trans experimenty, protože je okamžitě označení za homofoba, šovinistu, populistu a tak dále. Proč myslíte, že mají lidé obavy, když nás horem dolem všichni ubezpečují o tom, jakou máme svobodu, demokracii, názoru a projevu, tak proč i navzdory té svobodě se lidé bojí? No to je právě, si myslím, díky té opravdu zmatenosti a zvrácenosti té doby, v který žijeme. Prostě vyvolávání strachu v lidech zneužívají politicky politici ze všech stran prostě politického spektra a je to samozřejmě špatně, je špatně, když prostě člověk nemůže říct svůj názor, aniž by za to byl perzekován, což v dnešní době prostě probíhá, že si říkáme, co chceme, tak bohužel to tak je, prostě dnešní doba je taková, že stačí říct, nevím, že jsem podporovatel Miloše Zemana a tím můžu přijít prostě o spoustu pracovních nabídek a tak, takže opravdu ta novodobá totalita podivná, prostě neomarxistická, je fakt divná a je hrozně agresivní. Co mě na tom nejvíc vadí, že opravdu rozděluje lidi, rozděluje kamarádi, kteří se měli rádi celý život, najednou kvůli prostě politice se nenávidějí, dokonce i rodiny se rozcházejí, kvůli tomu lidi se rozvádějí z politických důvodů, což nikdy nebylo. A myslím si, že asi ta situace je takhle vyhrocená úmyslně, nevím prostě, kdo to dělá a zase jsou to různý konspirace, proč to ty lidi dělají, ale opravdu dojem z toho dneska člověk má, že fakt jako kdyby se někdo snažil zničit prostě tu klasickou tradiční evropskou kulturu a to jak v tom případě, co se týká rodiny, tak co se týká prostě, nevím, třeba přijímání migrantů. Je to fakt prostě celkově to vypadá tak, jako kdyby tu Evropu chtěl někdo vlastně zničit a udělat z ní jakože nějaký takovej podivnej prostě útvar, který nemá vlastní názor, který nemá vlastní národ. Takový myšmaš multikulturní koktejl. Přesně tak, no. Když jste kandidoval v roce 2013 za SPO a zpíval jste vlastně Miloši Zemanovi při jeho prvním zvolením tu hymnu, českou hymnu, startovala po vás hodně tehdy média, že jste podporovatel Miloše Zemana a ne Karla Schwarzenberga, což je úplně ten největší hřích. Samozřejmě startovala a startují dodnes, je to prostě pořád stejný, nebo možná, že se to pořád zhoršuje, se dá říct, protože ta agresivita toho mainstreamu a vlastně toho tý jediný správný pravdy je čím dál tím větší. Vy máte rád písničky Karla Kryla, dokonce jste naspíval album jeho písniček s kytarou. Myslíte si, že doba a režim nebo určitá atmosféra ve společnosti přituhuje a to nás okruhem vrací zpět k textům Karla Kryla, že ty jeho písničky začínají mít stejný význam jako tehdy v době, kdy je pan Kryl skládal? No tak stejný význam určitě mít nemůžou, protože doba je úplně jiná, že jo? Pan Kryl, ty metafory, které on pan píše, Kryl, ty nemůžeme psát, nemůžeme zpívat. Pan Kryl ty písničky psal v situaci, kdy prostě jsme žili v socialismu a tehdy ten režim byl opravdu tvrdý, lidem šlo o svobodu, lidem šlo i někdy o život, takže samozřejmě v té situaci
ta situace dneska není úplně stejná, že to je jako takový, jako když, nevím, když prostě někdo přirovnává demonstrace Milionu chvilek pro demokracii s demonstracema v roce 89. To mi přijde opravdu strašně směšný, protože dneska na ty demonstrace dostanou ty lidi povolenku z práce. Jasně. Ještě jsem slyšel, že svážejí z celé republiky, takže mají dopravu zadarmo. Na demonstracích jsou dětský koutky, aby tam mohli jít s dětma, takže těm lidem, kteří tam jdou demonstrovat, nehrozí vůbec nic. My, když jsme v roce 89 šli demonstrovat, tak nám hrozilo prostě všechno. A v roce 89 jsme ani nevěděli, jestli se nemůže stát, že prostě zase přijedou tanky a bude to úplně natvrdo. Takže ta situace je prostě úplně jiná. Muzikálový a operní zpěvák, ale také herec Daniel Hulka zůstává naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písni se Ráj od Vangelise vzpomeneme si na ta zlatá léta 90. Tak se vypravíme do posledního našeho vstupu. Hezký večer. Daniel Hulka, muzikálový a operní zpěvák, ale také herec, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, máme po písni chce. Vy jste chtěl původně rekonstruovat dům v Jevanech, který jste ale nakonec zboural a postavil nový. Ne, to vůbec ne, to se naprosto pletete a hlavně já jsem ten dům doteďka nezboural, protože jsem se ho snažil zachránit, ale ten to důvod... To je další dezinformace, a to opravdu se za to ročně to psali někde, tuším, v Blesku. A to můžu teď říct natvrdo, že vy jste vlastně dům zboural, následně jste ho nezrekonstruoval, zboural a stavíte nový, takže to není pravda tady. Ne, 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 to není pravda. Jsme ještě letos v létě se ho snažili vysoušet a ten důvod, proč nakonec bohužel bude muset dojít k tomu zbourání, je ten, že ten dům je tak provlhlej, že se to zrekonstruovat už nedá. Prostě se nám to vysoušet nepodařilo. No. Takže nebydlíte ještě. Vy máte prý na zahradě Mobilheim? Ano, ano, my máme na zahradě Mobilheim, ve kterém prostě zatím jsme úplně v pohodě, takže jako nás nějak netlačí čas, že bychom museli ten barák nový postavit, já nevím, třeba do půl roku nebo tak. Máme na to prostě čas a klid. A co teď? Vy chystáte novou desku a návrat ke klasické hudbě. Omrzely vás muzikály, nebo se vracíte nostalgicky zpátky k té opeře, která vlastně protkávala vaši kariéru během tedy paralelně nebo souběžně s tou muzikálovou? Tak byste zpívali, jak jste řekl, i operu, tak teď se chcete věnovat opeře naplno. No, ano, a není to ani, že by mě muzikály omrzely, ani že bych se nostalgicky vracel k opeře. Je to prostě čistě profesní záležitost. Já jsem vždycky říkal, že v 50 letech bych se chtěl k té opeře vrátit. A teď k tomu samozřejmě hrozně pomohlo a přispělo, nebo vlastně je úplně zásadní to, že jsem se našel s panem profesorem Vladem Chmelem, ke kterému chodím už říkám přes rok třikrát týdně na hodiny a pracujeme spolu opravdu velmi tvrdě, takže díky němu je ten návrat do té opery reálný, jako bez něj by to reálný nebylo. A jak o sebe pečujete, co se týče hlasivek, navštěvujete hodně foniatra? Ne, foniatra člověk navštěvuje jenom, když je nemocný, jo. Ale jinak samozřejmě jsou chvíle, kdy ten zpěvák toho foniatra potřebuje, jo. Může se to stát, že prostě zdravotní stav ho k tomu donutí, ale to říkám jenom v případě, kdy je nějaká nemoc, no. Muzikanti dost často říkají, že jejich nejoblíbenějším zvukem je ticho. Platí to i u vás? Jo, mám ticho rád, ale nevím, jestli bych řekl, že je to můj nejoblíbenější zvuk. Ticho vás neléčí. Určitě léčí jako každýho, ale to neznamená, že je to můj nejoblíbenější zvuk. Zpíváte si nebo broukáte si, když jste sám? Nebo mine den, kdybyste si nezaspíval? No, určitě mine den, kdybych si nezaspíval. Jako, není to tak, že bych si pořád prospěvoval. Dneska budu zpívat maximálně doma s Rozárkou. A zpíváte jí třeba hodně písničky? Ne, tak silným hlasem samozřejmě, protože to... Jo, zpívám, ona si pod to sama říká, má ráda, když zpívám a teď on má nejoblíbenější árii z Vodníka, což je velká sranda, že to dvouletý dítě přijde a řekne, táto zaspívej. A říkám, jo, Rozárko, a co chceš zaspívat? A ona říká, Vodníka. Jaký zaspívám Vodníka z Rusalky, ale samozřejmě, že ne naplno, to jste správně říkali, to by nešlo. Jak často pilujete hlas, nebo volíte nějakou hlasovou průpravu, abyste takzvaně nevyšel ze cviku? No, jak jsem říkal, chodím třikrát týdně na hodiny k panu profesorovi.
Takže ve vašem případě je pravda tvrzení, že tvrdým cvičením se zkvalitní technika i hlas, narážím na ono pravidlo 90% cviku, 10% talentu. Určitě ta práce je prostě potřeba a když člověk chce těma hlasivkama živit, tak je musí udržovat. Hlasivky jsou svaly jako každý jiný. Sportovec taky, když přestane trénovat, tak nemůže potom běhat nebo hrát hokej nebo tak. Takže ta příprava toho zpěvu a zvlášť u toho operního zpěvu je strašně důležitá. Když se tu bavíme o sportu, tak když se učíte plavat, tak to umíte celý život plavat. I když třeba pár měsíců neplavete. A je to s hlasem třeba jiné, když byste si odpočinul, přestal cvičit a trénovat, vracelo by se vám těžko zpátky do toho standardu, na který jste předtím byl zvyklý? To nevím, to jsem nikdy neskusil. Vlastně když jste byl v té nemocnici, že? Tak jste to vlastně zkusit. No tak to jsou tři týdny, to není zásadní pauza, co se týká toho zpívání. Pak jste zase naskočil zpátky. Samozřejmě. Hlas je váš nejdůležitější pracovní nástroj a v té souvislosti mě napadla taková podotázka. Každé roční období je nějakým způsobem náročné na hlas. Nejenom pro nás, kteří se hlasem bezprostředně neživíme, ale hlavně pro zpěváka. Máte nějaký univerzální recept, jak nechraptět, hlavně na podzim? To bohužel nemám. Tady bych měl, tak bych byl asi nejbohatší člověk na světě, protože takovýhle recept by se dal hrozně dobře zpeněžit. Tak byste se určitě tady s tím nechlubil. Co se většinou dělá, když se takzvaně přetáhne hlasivka? Jak se to vrací zpátky? Stalo se vám to už někde? Přetáhne hlasivka, nevím, co znamená. Jako myslíte, když se člověk ukřikne? Když se ukřikne, ano. Když se ukřikne, no tak to je ta chvíle, kdy musí za tím foniatrem a musí si nechat pomoct. Foniatr vám samozřejmě naordinuje hlasový klid a prostě je potřeba mít tu chvíli velkou trpělivost a vydržet to. Neskoušet zpívat naplno, ale prostě vydržet. Přesně tak. Když nějakou skladbu zpíváte na koncertě po druhé, po třetí, tak je to ještě určitě fajn, ale když to zpíváte po desáté, dvacáté, padesáté, myslíte pořád ještě na ten zpěv? A nebo už myšlenky poletují občas někam jinam a stává se z toho taková rutina, v mezihře se vám třeba vybaví úplně něco jiného ze života? No, to nejde, to člověk nemůže prostě takhle dělat, když jsem zpěvák a zpívám lidem, tak ve chvíli, kdybych se na to nesoustředil a myslel na něco jiného, tak to bude úplně o ničem a ty lidi to okamžitě poznají. Co musí mít zpěvák za vlastnosti, sklon k muzice, psaní hudby, o něčem vypovídajících textů je sice fajn, pokud to tomu zpěváku neskládá samozřejmě někdo jiný. Je k tomu potřeba špetka drzosti, kapka sebevědomí, navenek vystupovat na oko sebejistě, aby vás neutupala protřelejší konkurence, protože hudebníků je celá řada, přece jenom ale těch skutečně známých z branži, jako jste třeba vy, tak zase tak velké množství není. Musí být muzikant tak trochu oprsklej. No, nevím, jestli bych to nazval oprsklej, ale musí mít svoje prostě sebevědomí, ale zároveň musí mít, nevím, co je důležitější, nebo je to tak stejně důležitější, musí mít sebevědomí, ale zároveň musí mít pokoru, protože ve chvíli, kdy tu pokoru nemá, tak brzo skončí. Každý chce být samozřejmě co nejznámější, chce, aby o něm bylo co nejvíce slyšet, ale nechce slevit ze svých určitých představ o muzice, o textech, kdy ne vždy to, co se hraje, je zaručeně to nejkvalitnější v rámci popu, v rámci mainstreamu, v rámci rádií. Jak tohle vyvažujete vy? Někteří to řeší šalamounsky tak trochu, že napíšou pár prvoplánových líbivých melodií s jednodušším textem, nebo napíšou, zpívají. To se hraje v rádích a zbytek toho alba věnují právě tomu stylu, ve kterém se cítí být co nejvíce doma. Myslíte, že to je dobrý způsob? Nevím, to je prostě, ať si to každý dělá, jak chce, já jsem takhle nikdy nepřemýšlel, já prostě jsem vždycky, moje jediný kritérium bylo, když mi přinesli nějakou písničku, jestli se mi to líbí, nebo jestli se mi to nelíbí. Když se mi to nelíbilo, tak jsem to odmítl, když se mi to líbilo, tak jsem to zpíval. Pro horolezce je vrchol zdolání Mount Everestu. Jaké cíle si dáváte ještě vy? Máte ještě nějaký nesplněný sen? Mám spoustu nesplněných snů samozřejmě a teďkon prostě v rámci toho návratu do opery samozřejmě největší sen je prostě to uplatnění v té opeře. No. Tak ať se vaše sny vyplní, přeju vám další úspěch ve vaší kariéře i osobním životě, rodinném životě. A děkuju. Doufáme, že se tu u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme někdy třeba příště znovu. Děkuju za pozvání.
Muzikálový a operní zpěvák, ale také herec Daniel Hůlka byl hostem u nás na Svobodném vysílači. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale můžete zavítat i na YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio Tapin Radio. A tady můžete kliknout i na červenou ikonku v pravé horní části obrazovky, abyste se stali odběratelem tohoto kanálu a nesmeškali tak žádné z premiér, z řad premiér, které pro vás chystáme. Daniel Hůlka byl naším hostem, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer.